jsem úplně cepou ruky, hej. No a tak to je zdivé. Pojď, pojď! Pojď! Pavel, řekněj to! Řekněj s Pavlo! Co se tu bez řetězů? Fuck. Čili to byl aspoň z kovce, ale pumpuj to na ta rovince. No, no. Já si vydám. Vigitrej se asi? No. Je tam ohly ve dvou čepech, myslím. Má nám to trošku přehnal s kofeinem, trošku jsem se zbažil. Co ty na to říkáš, Ramčo?
vyženou svůj třeba první, druhý, tři... Celý den se snaží dělat na tu ztrátu, Maty Závorka už je tady. Jeďte vraždu, divočinu, obrovský se tady hecuje. Maty Závorka, Bug Action, Raky. Jirka, Pavuk Burian, M-Sport, Cykloservice, již tam najíždí na skolu. Nádherný výpíček, porádní. Ahoj. První čistá jízda. Osobní servisák? Jo. Prostě domácím to tady nějaké svědí.